Dobrý den, vítám vás u dalšího pokračování na téma poštovně historických materiálů. Tentokrát se nám povedlo najít unikátní materiály z období měnové reformy, respektive výměny peněz v roce 1945. Musíme si uvědomit složitou situaci Československa po osvobození, neboť vlastně na území nově zrestaurovaného státu bylo v používání několik desítek různých bankovek. Samozřejmě v první řadě v historických zemích, čili v Čechách, na Moravě a v části Slezska, na území bývalého protektorátu, platili protektorátní peníze, čili protektorátní koruna. Na území Sudet, nebo tehdejších Sudet, platila říšsko-německá marka. Pokud se přesuneme na území bývalého slovenského štátu, tam platila slovenská koruna. Zároveň na území, které bylo obsazeno Maďarskem, tak tam platila maďarská měna. Zároveň tak, jak šlo osvobozování od východu, tak vlastně jednotlivé armády, tak jak postupovaly, tak byly vypláceny i v takzvaných nových československých penězích, což byly třeba vojáci svobodové armády. A ty vlastně byly tyto bankovky v oběhu již na osvobozovaném území Zakarpatské Ukrajiny. Takže situace po osvobození byla značně nepřehledná co do počtu používaných měn i bankovek. A tak československá vláda k 1.11.1945 udělala jakousi malou měnovou reformu v tom smyslu, že se neměnily bankovky za nové v nějakém poměru, ale jedna ku jedné. Jinými slovy, do 31.10. bylo možno vyměnit tyto bankovky za nové, které platily od 1.11.1945. Tyto zde materiály, o kterých si budeme povídat později, tak vlastně vysvětlují tu výměnu, ale předtím, než se k tomuto tématu dostaneme, by bylo dle mého názoru velmi vhodné si představit jednotlivé typy bankovek, které na tom našem území vlastně obíhaly. A k tomu se tedy dostaneme v následujících minutách. K jednotlivým bankovkám používaným na území států, které v té době byly na území dnešního nebo prvorepublikového Československa, jsme se rozhodli udělat zvláštní video, které vzhledem k rozsahu je tedy směrováno k jednotlivým typům bankovek, a proto tedy doporučuji jeho shlédnutí. Je označeno jako druhá část a nyní se posuneme tedy k představení jednotlivých druhů materiálů, čili těch výplatních listů. Prvním z výplatních listů, celkem se nám jich povedlo objevit tři, tak první výplatní list, jak vidíme z popisu, je určen pro fyzické osoby a domácnosti, s tím, že na sobě má vytištěný 10-korunový kolek jako Republika Československá s československým lvem, zde je tedy uvedená hodnota. A protože se jednalo o výplatní list na výměnu peněz, čili na výměnu bankovek, které na území Československé republiky platily do 31.10.1945, přičemž od 1. listopadu začaly, jak jsme si již v předchozím videu mohli dozvědět, nebo v pobočném videu na téma bankovek používaných na území Československa dozvědět, tak od 1. listopadu začaly být používány nové vzory bankovek. Výplatní list byl prováděn, nebo ta výplata nebo výměna těch starých bankovek byla v tomto případě prováděna na poště,
Proto tento kolek je zde přetištěn nebo označen denním razítkem pošty Praha 22 s datem 30.10.1945. A ten výplatní list měl dvě části. Tohle to je horní část, která zůstávala pro jednotlivým osobám. S tím, že zde je uvedena obec Libeň a číslo lístku pro domácnost je 1520/1 a znamenalo to, že tedy jaksi přednosta domácnosti, což byl v tomto případě tedy člověk, který za domácnost předkládal, většinou to byl tedy muž jako živitel rodiny a otec, tak zde je uvedeno jeho příjmení, jméno, datum narození, zaměstnání obchodník, což je docela zajímavý údaj. A zde jsou uvedeni jednotliví členové domácnosti, čili v tomto případě, jak se můžeme dozvědět, manželka a syn. Tento list byl vystaven 29. října dotyčným člověkem podepsán s tím, že tedy následující den bylo možno si dojít na poštovní úřad, kde mu byly vyměněny jednotlivé bankovky, což je zde stvrzeno tímto údajem. A na hlavu, čili na jednoho člověka, bylo možno si vyměnit 500 korun. Vzhledem k tomu, že zde se jednalo o přednostu domácnosti a dva členy domácnosti, celková částka byla tedy 1500 korun, čili ve starých platidlech bylo dáno 1500 korun a zde bylo potvrzeno, že v nových platidlech bylo opět vydáno 1500 korun, opět denní razítko poštovního úředníka nebo poštovního úřadu a podpis poštovního úředníka. Tím, když se vrátím k tomu pobočnému videu, tak zde si mohl ten člověk v těch bankovkách vyměnit 1500 v různých nominálních hodnotách, případně i v bankovkách různých de facto státních útvarů, které na tomto území platily, či v takzvaných poukázkách pro svobodu armádu. Svým způsobem bylo to úplně jedno, znamenalo to pouze, aby předložil bankovky platné na území Československa k 31. říjnu 1945 a za ně dostal bankovky v téže nominální hodnotě, které platily od 1. listopadu 1945. Čili toto byl vlastně první, nebo toto je první doklad na výměnu peněz určený pro fyzické osoby a domácnosti. Dalším dokladem, který se nám podařilo sehnat a opatřit, je doklad, kterým je výplatní list pro podniky nebo právnické osoby, který má stejný 10-korunový kolek, ale v jiné barvě a je určen pro firmu, je tedy opět znehodnocen razítkem 30.10.1945 stejného poštovního úřadu, čili Praha 22. A zde si dočteme, že firma Josef Laš v oboru podnikání obchod obuvnickými potřebami, s tím, že tedy nezaměstnává žádné lidi, ale pracuje sám, tak vlastně i on jako podnikatel si mohl jakoby nechat vyplatit mzdu v částce 500 korun v nových bankovkách. S tím, že je tady i zajímavý další údaj, že tedy ku příkladu jeho roční obrat podle posledního zdanění bylo 55 107 korun za rok 1944. Jestli to bylo hodně nebo málo, proto nemám jakékoliv údaje, nicméně je to zajímavý údaj, který doplňuje i vlastní podnikání. Čili tento doklad si dotyčný vyplnil 28. října, podepsal a 30. října na poště dostal svoji mzdu již v nových bankovkách. Posledním dokladem, třetím, který má souvislost s rodinou pana Laše, je další doklad, který je opět určen pro fyzické osoby a domácnosti, kde zjistíme, že tedy stejné číslo lístku 1520/1, ale římská 2, čili byl druhý v pořadí,
Zde zjistíme, že opět tedy kolek v černé barvě 10 korun a podle razíčka byla výměna provedena 31.10.1945. Ostatně to je patrné i z datování tohoto dokumentu. A zde zjistíme, že je to vlastně pro člena domácnosti Laše Miroslava, který se narodil 27.10.1945, čili vlastně výměna bankovek, čili protože se jednalo o výměnu na hlavu, tak i novorozený syn mohl dát 500 korun ve starých bankovkách a za ně dostal 500 korun v bankovkách nových, což opět tvrdil 31.10.1945 poštovní úřad Praha 22. Z tohoto pohledu se jedná o tři doklady poštovně historické, naprosto unikátní, které svým přesahem nám říkají, jak vypadala situace v nově osvobozené Československé republice, kde platilo několik desítek bankovek, bylo nutno provést měnovou reformu, čili je vyměnit za bankovky nové, a jak vlastně ta výměna probíhala. Z tohoto důvodu přiznám se, že za posledních 40 nebo 45 let, kdy se vlastně zabývám poštovní historií, jsem obdobné doklady neviděl, čili z tohoto důvodu a z mého soudu se jedná o doklady naprosto unikátní. A svým způsobem lidé v říjnu 1945 nebo od 1. listopadu 1945 začali platit novými bankovkami, aniž by tušili, že na přelomu května a června 1953, tedy za několik let, bude provedena vlastní měnová reforma. Ale to už je trochu jiný příběh. V rámci tohoto vám děkuji za pozornost a budu se těšit na další shledání nad poštovně historickými materiály. Děkuji.